Stánku Lenova se právě teď koukáme na nové smartfony řady Moto Z, které sice nejsou berlínskou novinkou, ale vzhledem k tomu, že jsme neměli možnost být u jejich premiéry, tak je vlastně na vlastní oči vidíme poprvé. Jsou to smartfony Moto Z, to je ten nejvyšší model v mé levé ruce, a Moto Z Play, trošku nižší, lehce odlehčená verze, ale rozhodně ne velikostně. Velikostně jsou oba smartfony stejné, a to z jednoho prostého důvodu, aby na oba dva z nich mohly pasovat ty stejné Motomods, což jsou moduly, které se přidávají na záda těch smartfonů pomocí tohoto, řekněme, ne úplně vzhledného mnoha, myslím si, že 16-pinového konektoru. Takže v podstatě kromě tloušťky, která je odlišná, Moto Z Play, ta vyšší je tenčí a Moto Z je tenčí a Moto Z Play je tlustší, tak kromě tohoto parametru, což je viditelné i zde, ten vlevo je ten tenčí telefon, tak jinak takhle jsou ty telefony zepředu stejně velké, aby na ně pasovaly právě ty Motomods. Můžeme se podívat, tohle je třeba kryt s baterií, která rozšíří výdrž těch smartfonů. V podstatě jenom takhle přiložíte, na těch pinech jsou magnety a ten mod tam drží, ale není tam žádná záklapka nebo nějaké bezpečnostní uchycení, takže třeba kdyby vám co celé spadlo na zem, tak je dost pravděpodobné, že se to rozlítne. Každopádně tenhle ten tam drží docela dobře, některé už byly trošku vyježděné a velmi lehce se sundávaly. Takže takhle fungují Motomods, dají se připevnit jak na tu Play, tak na tu vyšší verzi. Další vzájemné rozdíly Moto Z a Moto Z Play, kovový materiál na vyšší modelu, na Play je to sklo. Uvnitř výkonnější procesor v Z-ku, v Z-Play je o něco méně výkonnější procesor. No a ještě rozlišení displeje, což asi nebudeme moc být schopni takhle na kameru pouhým okem rozlišit, ale musíte mi věřit, že tady je 2K a tady je Full HD a oba ty displeje jsou vyrobené technologií Super AMOLED. Tohle, to, co je čtvercové pod displejem a tváří se to jako tlačítko mechanické, tak to je v podstatě jenom senzor a ani nefunguje jako home, protože je to čtečka otisků, takže musíte využívat tlačítek, která jsou na displeji pro ovládání. No a vlastně ani tady tohleto taky nejsou tlačítka, to jsou pouze diody. Oba ty smartfony mají na přední straně blesk pro selfie kameru a ten design je, řekněme, takový velmi originální. Rozhodně nemůžeme říct, že by se Moto Z nebo Z Play opičila po nějakém jiném výrobci, protože takovýto design prostě žádný smartphone nemá. Výrazněji vystoupla čočka fotoaparátu. Překvapivě u Play je 16 megapixelový a u Moto Z je 13 megapixel, pokud mám správné údaje od obsluhy stánku, ale měl by fotit lépe tedy ten foťák v Z-ku. No a jinak dá se říct, smartfony, které jsou si velmi podobné a hlavně pro masového uživatele možná jsou velké, protože mají oba úhlopříčku 5,5 palce. No a hlavní tedy jejich bonusem je, že se na ně dají připevňovat moduly Motomods. Více informací o Moto Z a Z Play na www.mobilmania.cz.